Zárec lidí. Tady pozvánka na reálný život, na server, na GTA San Andreas Multiplayer. Prostě jsou tady všelijaký práce od pilota, prostě popeláře, jakuza, všechno možné, tak vám to tady trochu po serveru ukážu. Vlastně. Začal jsem tady hrát, tady hraju už pár dní, mám nahraných něco přes 110 hodin. Zatím mě ten server jako baví, ostatní mě moc až tak nebavil a tento mě začal bavit. Jelikož tady hraju s kámošama, prostě úplná paráda. Vlastně moje zaměstnání u Jakuzy. IPinu na tento server budete mít v popisku videa a jestli byste chtěli, tak můžu udělat i video, jak si stáhnout GTA San Andreas a SAMP. Stačí jenom napsat, nebo na nějaký další hry můžu udělat video, všechno napište do komentářů a budu se snažit na všechno to. iCar Mechanic vlastně, to mě taky teďkom začalo bavit ta hra. No, VK 2014, taky pohodová hra, úplně dobrá. A na tom reálném životě jsou i vlastně příjemní lidi, všechno v pohodě. Admini jsou tu dobří. Říkám, jestli chcete hrát GTA San Andreas, tak pojďte na reálný život. Je to super server. Bývá tady tak přibližně kolem 50 lidí. Vlastně teď tady je nějakých 51. Bývají tady všelijaký furt závody, derby a takový. Ten server mě jakože baví dost. Sun Park tady je vlastně. Tam můžeš vybrat, jaký chceš auto, jezdit tam, dělat kraviny a takový. Jen stačí jenom všechno napsat, udělal bych na co chcete video. Minecraft, Shake a všechno možný. Stačí jen napsat a prostě se domluvíme. Tam napíšu co je jak. Moje jméno na GTA San Andreas Multiplayer je Biker.cz a na všechnách her asi multiplayer, tak taky se jmenuji Biker.cz. Takže to by byla takhle pozvánka na reálný život, na GTA San Andreas Multiplayer. Tak doufám, že se vám tato pozvánka líbila a když tak dojděte na ten server. Je to pohodové, hraju tady každý den, tak když tak můžete dejte like nebo odběr. Servus.